Můj cíl s tímhle videem je teda ti představit všechno, co potřebuješ vědět, aby si opravdu porozuměl tomu, jak a proč plasty snižují testosteron. Ale ještě než s tímhletím začneme, tak je potřeba si vysvětlit, co to reálně jsou plasty, protože název tohle videa nebo vůbec ta premisa, že plasty snižují testosteron, může být lež, se dá říct. Plasty znamená, že nějaká látka je prostě plastická, neboli lehce se tvaruje. To reálně znamená, že ty látky obecně mají podobné vlastnosti, třeba to, že se vyrábí strašně moc, používají se úplně všude, že jo? Třeba na potravinářské folie, do aut, do telefonu, na oblečení, úplně všude. Ale není to, že ta látka je plastická, co jí dodává nějaký ten špatný efekt. Tak co to reálně je? Přesnější název pro ty látky, které snižují testosteron, dělají ty špatné věci a tak dále, jsou xenoestrogeny nebo endokrinní disruptory. Takhle. Jsou to látky, které nějak narušují naše lidské hormony, endokrinní disruptory, nebo narušují endokrinní soustavu, nebo mimikují estrogeny, to znamená xenoestrogeny. Mimikují estrogeny, co to znamená? Tvoje tělo samozřejmě jako nezná plasty. Respektive vyvinuli jsme se, abychom žili v přírodě, že jo? Takže umíme tak, jako naše tělo umí rozeznat estrogen od testosteronu, progesteronu, dopaminu a serotoninu, ale ono vlastně nezná plast. Ono není vytvořený od toho, abychom absorbovali plasty nebo něco takového. Takže ono vlastně nezná rozdíl mezi plastem a estrogenem. Neboli, když ty máš v mozku mikroplasty nebo někde prostě po těle v androgenních receptorech po svalech máš mikroplasty, tak tvoje tělo si myslí, že to nejsou mikroplasty, že to není plast, ale že to je estrogen. To znamená, že tvoje tělo si najednou myslí, že má mnohem víc estrogenu, než reálně má, a pak se potom chová následovně. Neboli budeš mít, jako obecně budeš vykazovat ženštější znaky, což znamená slabší kostra, víc tuku, méně svalů, horší nálady, nebo jako takhle, horší energie, méně motivace, obecně větší výkyv nálad a tak podobně. A to jsou čistě jenom jako takový každodennější věci. V extrémních případech tak to může mít za výsledek doslova rakovinu, depresi, neplodnost, poškozuje to DNA, poškozuje to imunitní soustavu, takže je to fakt svinstvo. Jak se to teda děje? V podstatě spousta těch látek, stejně jako estrogeny, mají v sobě benzenový jádro, což obsahuje spousta látek z organické chemie, myslím si, že je to třeba testosteron to obsahuje, a tím pádem to teda má podobnou strukturu jako estrogen. Má to podobnou strukturu jako jeden ze 3 estrogenů, co máme v těle. Máme v těle 3 estrogeny. Estrogen není úplně jedna látka. Je to estrol, estriol, estradiol. Třeba látka jménem BPA, bisphenol A, což je plast, nebo respektive je to přísada, která stvrdšuje plast, nebo se přidává do plastu, aby byly tvrdší, tak ona mimikuje estradiol. Neboli tvoje tělo si má v sobě BPA, aha, to je estradiol, bude se chovat podobně. Takže třeba ten estradiol má za výsledek tu vyšší riziko deprese, vyšší riziko obezity, vyšší riziko rakoviny, poškození imunitní soustavy a genů obecně. Tohleto teda platí pro muže a ženy. Je lehký slyšet, aha, snižuje testosteron, chovám se, nebo ty plasty se chovají žensky, tak to asi není moc špatný pro ženy, to je špatný jen pro muže, dobře, asi jako nebudu vypadat tak úplně jako macho, to je mi celkem jedno. Pro ženy je to celkem jedno, Ne, není, i pro ženy platí to, že to snižuje testosteron, i to je špatný pro ženy, protože i v ženách ten testosteron zvyšuje vyšší motivaci, obecně třeba jako je spojené s lepší pamětí, s více energie, obecně jako testosteron je fajn mít ho nějaký jako zdravý množství, protože a což tyhle látky znemožňují, protože oni v podstatě tlumí ty efekty toho testosteronu, za prvý. Za druhý, oni ty látky mají karcinogenní třeba efekty, jak už jsem zmiňoval, to platí na muže i na ženy. No, tohle to by teda jako bylo celkem jedno, kdybychom se s těma látkama dostávali do kontaktu reálně jako jednou do roka, já nevím, kdyby nějaký manžetový knoflíčky nebo náušnice byly jako z plastu, prostě něco maličkého, čeho se moc nedotýkáme. Ale my se těch plastů dotýkáme jako nepřetržitě, každý den. Pravděpodobně, když se koukáš na to video, tak se díváš, tak se dotýkáš plastu, ať už třeba tím, že jako držíš obal toho telefonu, který máš třeba z plastu, nebo že na sobě máš plastový oblečení, máš na sobě make-up, sedíš na nějaký plastový posteli nebo dýcháš plast, máš na sobě deodorant, který v sobě obsahuje ty xenoestrogeny a tak dále. Takže jak se nám ty xenoestrogeny dostávají do těla? My je pijeme, jíme, dýcháme i je vstřebáváme kůží. Nebo nám se jako do těla dostávají tak nějak jako všema různýma možnostmi, jak si dokážeš představit, což je celkem šílený se nad tím zamyslet. Ještě než začnu o tom mluvit, kde přesně všude jsou, tak ono je lehký si říct jako, no jo, tohle na mě neplatí, protože já mám třeba bavlněný tašky, takže tohle to na mě neplatí, nebo já nevím, používám kovovou lahev, nebo piju jenom ze skleníček, protože nechci podporovat plasty, protože prostě jsou neekologický a poškozují přírodu a tak dále. No, každý z nás má v sobě plasty. Podle některých výzkumů, kde nějaký vědci se snažili zjistit, jaký efekty mají mikroplasty, tak my víme, že všichni na planetě mají v sobě mikroplasty. Zjistili to tak, že oni chtěli jako testovat, jaký efekty ty mikroplasty mají, že jo. Tak aby to porovnávali, tak musí mít skupinu lidí, která má v sobě mikroplasty, a skupinu lidí, která je v sobě nemá.
Nenašli nikoho, kdo by se vešel do té skupiny. Ty věci nebyli schopni najít jediného člověka, který by neměl v sobě žádný mikroplasty. A to kontrolovali. To fakt po celém světě, není to jenom jako Evropa, Amerika a tak dále, západní svět. I třeba jako lidi, co žijou prostě v dřevěných chajdách na Aljašce, lidi v Grónsku, lidi v Africe, prostě nějaký kmeny, všichni v sobě máme mikroplasty. A věř mi, že pokud kmeny v Africe, který žijou prostě v nějakých chýši ze dřeva a nějakých provazů, co prostě udělají z vláken s palem, pokud ty v sobě máme mikroplasty, tak ty taky v sobě máš mikroplasty. Dokonce je to tak špatný, že průměrně, jako průměrný člověk na světě, globálně průměrný člověk, sní za týden 10 gramů mikroplastů. To je dostatečně na to, abychom z toho poskládali kreditní kartu. Což je celkem šílený. Teď si představ, že ta kreditní karta je z věcí, které jako prokazatelně způsobují rakovinu, deprese a tak dále, protože ono tak reálně je. Představ si, že prostě jednou týdně musí sníst kreditní kartu z olova. To je šílený, že jo, jako, kdo by něco takového dělal, ale reálně se to děje jako spousta z nás. To, že to je globální průměr, tak jako upřímně já si vsadím, že klidně jako ty lidi v Africe to asi ještě nemají tak špatný, že jo. Jako my v Evropě, když jíme všechno z plastu, tak to budou ty vyšší čísla, to budou ty jako já nevím, to bude klidně 10-20 gramů, Bůh ví, jako to fakt netuším. Takže průměrně sníme kreditní kartu týdně, každý v sobě má mikroplasty. Jdeme teda na to, jak se nám dostávají do těla. První teda pijeme je. Pijeme mikroplasty jako nejen z těch nádob, ale i z toho, co si do nich dáváme, i z toho, jako z toho pití. Teď si začnu těma nádobama. Pravděpodobně už si jako používal mnohokrát, třeba ne 100krát. Pravděpodobně, no, nevím jestli, asi 1000krát, ne, řekněme 100krát za život, si pravděpodobně se už napil z nějaký PET flašky. PET znamená polyetylen tereftalát. Polyetylen tereftalát znamená, že to obsahuje ftaláty. Ftaláty stejně jako bisfenoly, což je teda to BPA, o čem jsem mluvil, tak ftaláty obsahují taky benzenový jádro, mají úplně stejný mechanismus, taky si tvoje tělo myslí, že to je jeden ze 3 estrogenů, úplně stejný jako ten bisfenol A. Taky to má prostě různý efekty, různý estrogenní efekty, tlumí to efekty testosteronu, bude to mít za výsledek prostě deprese, rakovinu, obezitu a tak dále. Polyetylen tereftalát. Takže PET flašky jsou špatný, no dobře, tak co když si nosím s sebou plastovou lahev, že jo? Normálně prostě nechci furt si všude kupovat petku, natočím si prostě ve škole nebo v práci prostě z umyvadla vodu, piju z toho. Je to v pohodě? Ne, bohužel ne, protože to obsahuje BPA. Jak už jsem říkal, bisfenol A, BPA se používá, aby se dělaly tvrdý plasty. Tvrdý plasty znamená, že to jsou nějaký plasty, který prostě drží tvar. Neboli to bude třeba nějaká flaška, nějaká dětský hračky, nějaká kačenka, nějaká prostě krabička na Lego, nebo prostě pixely na nádobí, pixely na jídlo a tak dále. To jsou tvrdý plasty. Měkký plasty obecně jako třeba igeliťáky, tak ty budou spíš obsahovat ftaláty, protože to jsou změkčovadla. BPA, takže plastový lahve taky nejsou v pohodě, taky obsahují látky, které ti škodí. A teď možná si říkáš, že máš na lahvi jako ze spoda tak jako napsáno BPA free, je tam takový logo třeba, nebo BPA přeškrtnutý, něco takového. To bohužel neznamená, že to je v pohodě. Kež by znamenalo, ale BPA se používá z nějakého důvodu, že jo, je levný nebo je efektivní, oboje asi. Takže když tam není BPA, tak je tam něco podobného často. Je tam třeba bisfenol S, nebo bisfenol F, nebo bisfenol B, BPB, BPS, BPF. Tak z názvu už poznáš, že to je hodně podobný, že všechno jsou to bisfenol, všechno to je to BP. A bisfenol znamená, že tam jsou 2 fenoly, 2 fenolové skupiny. Fenol znamená benzenový jádro a OH skupina. Neboli 2x benzenový jádro, neboli opět estrogen. Tvoje tělo si opět myslí, že to je estrogen. Takže lahev, i když je na ní napsáno BPA free, tak bohužel není v pohodě. Dokonce i takový ty jako papírový kelímky, co dostaneš třeba v Mekáči, v KFC, nebo tak, jak se v tom dá taková ta limonáda, nebo takový to, co ti vyplivnou, taky ty automaty na instantní kávu nebo instantní čaj někde ve školách, nebo tak to je, tak ty taky v sobě obsahují BPA, přesně plasty. Protože kdyby to byl reálně papír, tak se to samozřejmě to rozteče celkem rychle. A tak to obsahuje BPA zevnitř, když si na to šáhneš, tak poznáš, že to není úplně papír. Spíš než papír, tak to je takový jako papír, co má na sobě povlak plastu. Nevím, jak ty, je možný, že to taky děláš, že jsi jako ohryzával takový ten okraj toho, že jo. Tak to víš, že to není papír, že to je prostě plast, že tam zrovna šlo cítit přesně, že to je taky jako, že tam je ten papírový povlak z toho BPA. Bohužel, tak tohle ale není perfektní, že jo. To není tak, že se ten kelímek prostě je nezničitelný, je tam plast, sorry, prostě už tam nemůže nic protíct. Bohužel, prostě zvlášť, když tam máš třeba horkou vodu, jako třeba tu kávu nebo ten čaj, tak se to tam dostane. Nebo když máš něco kyselého jako Coca-Colu, tak ono to přesně eroduje ten plast a pak si ten plast dostane do pití. Dokonce i když tam nemáš v těch ftalátech jako vůbec nic, tak podle některých výzkumů tak se ti stejně ty ftaláty dostávají do pití. Takže i když tam máš vodu, tak je to prostě bohužel blbý. To samé funguje i pro tetrapaky. S tím, že ty tetrapaky jsou
opět to by se prostě rozteklo. Spousta z nich ještě obsahuje do toho hliník, jako vevnitř v tom kartonu, tak jsou taky jako kousky prostě kovů, kousky hliníku, což je ještě blbý, protože jako společnosti, já nevím, no dobře, radši nebudu nic jmenovat, ale prostě společnosti, které třeba prodávají mlíko nebo čusy v tetrapacích, tak si nemůžou dovolit, aby v tom byly prostě kusy hliníku, protože hliník způsobuje Alzheimer a demenci, dost možná, podle některých výzkumů, takže to je blbý, že? Takže místo toho, tak tam je zevnitř plastová prostě BPA, zevnitř je tam zeď, úplně stejný mechanismus taky, když tam máš prostě nějaký džus ovocnej, tak ten je pravděpodobně kyselý, takže pravděpodobně to taky eroduje zevnitř tu zeď, nebo tam máš třeba mlíko, nebo nějakou smetanu, takový ty maličký tetrapakový věci, tak to mlíko nebo ta smetana obsahuje tuk samozřejmě. A ten tuk se přímo váže na to BPA. K tomu se ještě vyjádřím, ještě vysvětlím, co to znamená, ale BPA je lipofilní, neboli rádo se váže na tuky. Takže mlíko, ať už je to mlíko v těch jako instantních kávách nebo mlíko v tetrapacích, prostě na sebe váže inherentně plast. Ještě, a to je hodně podobný, plechovky. Úplně to stejný, že jo? Taky je to hliník, takže zase nebudu nikoho jmenovat, ale nějaká společnost, která prostě prodává energiťáky, nemůže si dovolit, aby tam byl hliník, tak místo toho tam dá prostě BPA a takže je to jako, nevím, jestli je to ještě lepší, prostě místo hliníku, tak máš v těle mikroplasty, ono vlastně, se chceš bavit obojeho, nechceš mít v těle ani jedno. Jak už jsem říkal, tak to taky není jenom ta nádoba, jsou to častokrát přesně i to, co si do toho pití dáš, co v sobě obsahuje plasty. Takže třeba čaj nebo káva, pokud máš doma takový ty kávovary, co fungují na kapsle, tak ty kapsle jsou z plastu, že? To je tam opět ten bisphenol A, takže to je blbý, protože si to prostě přesně přecedíš přes tu horkou vodu přímo do pití. Úplně stejným způsobem fungují čajový pytlíčky. Ten pytlíček samozřejmě není úplně papír, opět to by se úplně prostě rozpustil, měl by si papír v čaji, to nikdo nechce, takže místo toho je to BPA. S tím, že to BPA jako se úplně nerozteče, ale samozřejmě se ti to tam dostane. Takže prostě si vaříš doslova kus plastu v čaji. Nevím, jestli někdo z vás viděl pelíšky, tak možná si pamatujete prostě scénu, kdy se tam jako rozpustí plastová lžička v čaji. Tak to je jako úplně stejný, to se děje s čajovým pytlíkem. Takže pijeme plasty celkem často, že jo, PET lahve, flašky, plastové flašky bez BPA, čaj, káva instantní, nebo pokud to děláš doma, pokud to je ve Starbucksu, tak tam je to, nevím, jestli to dělají přes kapsle, tak ale stejně ti to dávají do nějakého kelímku, který obsahuje plasty, takže si pravděpodobně piješ plasty. Teď teda k tomu jídlu, jak jíme plasty. Chci po tobě, abys tak nějak jako použil svou představivost a vzpomněl si na to, když jsi naposledy byl v obchodě, jestli třeba nakupoval, nebo jestli jsi tam, já nevím, koukal, byl jsi tam s kamarádem. Představ si, co všechno, co doma používáme, s čím se vaří, tak v sobě má mikroplasty. Teda je zabalený do plastu, takže tím pádem v sobě má mikroplasty. Co všechno v sobě má mikroplasty. Takže to jsou třeba věci jako chleba, taky ten balený, nebo prostě normální chleba, pokud tam je taky ten proužek plastu, přes který vidíš. Chleba, maso, normálně prostě mletý maso nebo kuřecí maso, šunka, sýry, různý omáčky, kečup, hořčice, mléční produkty, sýry, mlíko, nějaký jako mozzarelly nebo takový ty jako jiný vlastně sýry, které nejsou prostě ajdam zabalený do něčeho. To taky samozřejmě obsahuje plasty. Upřímně všechno možný. I dokonce takový ty jídla, takový ty jako saláty, co si můžeš koupit hotový, nebo instantní nudle, tak to buď třeba bývá přesně v tomto materiálu, jako že to je prostě papírová nějaká miska, nebo takový ten papírový kelímek, ale reálně je to plast, nebo je to rovnou prostě přímo v plastu, nebo je to prostě jako plastová miska. Všechno možný, co prostě kupujeme v obchodu, z čeho vaříme, tak je v plastu různý, já nevím, jako slunečnicový oleje, pokud to používáš teda, doufám, že ne, tak v sobě mají, tak to opět je prostě balený v plastu, jak jsem říkal, tak BPA je lipofilní, takže přesně se tam i do toho dostane to BPA. Stílavé. Všechno možný, s tím vaříme, obsahuje mikroplasty. Což je ještě blbý, protože, jako jsem říkal, pokud je to kyselý, tak třeba rajčata v plechovce, mikroplasty, pokud je to tučný, třeba olej prostě v plastovém tom, nebo nějaký sádlo prostě v plastový pixel, nebo mléční produkty v plastovém sáčku, mikroplasty. Opět. No. Nejsou to ale jenom ty věci, které kupuješ v obchodě. Jsou to i věci, jako, se kterými třeba jako vaříš. Například třeba pokud si bereš do práce nebo do školy jídlo, tak si to možná bereš nějaký plastový pixle, že jo. Nebo pokud to nebereš do plastový pixly, tak si to obalíš do takový ty plastový potravinářský folie. Taky úplně pitomý, že jo. Alternativa není úplně výborná, nebo ta alternativa, kterou používá spousta lidí, když si to místo toho dáš do hliníkové folie, tak to je úplně stejný, jak už jsem vysvětloval. Pokud máš nějakou kyselou věc, třeba maso v tom, nějaký jako tortilu nebo chleba s řízkem nebo tak, nebo vlastně chleba se šunkou, tak se ti přesně zase ten hliník dostane do jídla. Takže plastový pixely, ať už je používáš jako doma, na to, že třeba se zbylo nějaký kuře s nudlema po večeři, tak to dáme do plastový pixely, dáme to do ledničky, je úplně blbý. Nebo pokud to používáš, že si vložně sebou bereš plastový pixely. To je taky blbý.
Dokonce i plastový prkínka. Samozřejmě, pokud se koukneš na svoje plastový prkínko, jestli to teda máš doma, jestli jsi doma, pokud to používáte nějakou delší dobu s rodinou, tak jako s největší pravděpodobností tam už vidíš takový ty jednotlivý šlici. Vidíš tam, jak se tam jednotlivě prostě krájely ty různý rýhy do toho prkínka. Takže doslova si prostě do jídla krájíš kusy mikroplastů a ještě když na to jako položíš třeba maso nebo rajčata nebo něco takového opět, ať je to kyselý nebo tučný, tak si to přesně ještě dostane do toho jídla. Dokonce spousta lidí, a to upřímně nechápu, to mi přijde úplně děsivý po tom, co jsem se začal o ty plasty zajímat, tak vařejí s takovejma těma jako plastovejma špachtlema, jako třeba na špagety, že to mají prostě v plastu, nebo nějaký vařička se to jmenuje. Ty prostě v nějaký vařičky pokrytý plastem, to je úplně hrozně nedokážeš to představit. Samozřejmě prostě, když v tom vaříš nějaký jídlo, tak se opět ten plast ti prostě do toho rozstaví samozřejmě. To už asi nepřekvapuje, když o tom mluvím tak dlouho. Za třetí teda, a teď ten za mě nejděsivější bod, jak vstřebáváme plasty do kůže. Tohle já jsem rozdělil na 4 body. První je prostě nějaká hygiena. Je strašně zvláštní si představit, že každý ráno si většina lidí na sebe namaže nějaký deodorant, namaže si na kůži každý večer nějaký krém proti akné nebo co hydratuje kůži, nebo používají každý den nějaký šampon nebo kondicionér, který v sobě obsahuje mikroplasty. Každý den si prostě na naše hodně intimní části těla, prostě obličej a jen podpaží, mažeme něco, co nám vyloženě způsobuje rakovinu. Vyloženě nám to jako snižuje testosteron, snižuje nám to motivaci, energii, snižuje nám to, jako způsobuje to, že ukládáme v těle víc tuku. Šílený si nad tím zamyslet. Takže deodoranty, šampóny, kondicionéry, mýdla některý dokonce, různý, taky jako skincare, taky ty kožní mlíka nebo antiakné krémy nebo taky ty hydratační krémy. Strašně moc toho obsahuje třeba alkylfenoly nebo parabeny nebo ftaláty nebo bisfenoly. Dej si určitě pozor u tohohle na něco, co se jmenuje parfum. Protože když ty koukáš na ty popisky, prostě to složení, třeba čekuješ, už třeba něco o tom víš, že já nevím, parabeny, já nevím, polyetylen tereftalát PET, že to je špatný, nebo tak ten PET v tom zrovna nebude, ale třeba víš, že benzofenon je špatný, takže třeba když na sebe máš opalovací krém, tak kontroluješ, co v tom je. A je v tom parfum. Parfum znamená, že ty společnosti ti nechtějí říct, co v tom je. Znamená to, že ta společnost namíchala nějakou směs, která je jako chráněná, protože ona je to nějaká speciální vůně, proto se jmenuje parfum. Nebo oni mají právo na to si říct parfum, prostě napíšem tam parfum, to je nějaká vůně, nikdo nemůže vědět, co v tom reálně je. Takže pokud to obsahuje parfum, tak je dost možný, že to reálně obsahuje nějaký ty alkylfenoly, ftaláty, parabeny a tak dále. S tím jsou i jako látky, které by jinak byly v tom parfumu, jako třeba graniol, citranol nebo linol, který jsou špatný. Ale oni je v podstatě musí vypsat kvůli tomu, že některý lidi by na to měli alergie. Takže parfum špatnej, dej si pozor na parfum. Mimo jiné teda alkylfenoly, parabeny, ftaláty a tak dále. Kromě teda základní hygieny, tak to jsou i věci, které jsou takové jako prostě nazveme to ženskýma potřebama. Make-up, lak na nehty, taky ty barvy na vlasy, tohleto všechno v sobě obsahuje prostě jako úplně hrozný látky. Spousta třeba, myslím, že nevím, jestli to laky na nehty nebo odlakovače, obsahují aceton, což je jako úplně hrozně jedovatý, myslím si, že to způsobuje rakovinu. Třetí způsob, jakým se dostávají do našeho těla, že vstřebávání, tak bych označil jako intimní pomůcky, takže to jsou třeba tampony, kondomy nebo nějaký, dokonce i toaletní papíry. Schválně si víš, o čem mluvím. Na různých jako táborech, nebo ve škole, nebo různých jako veřejných toaletách, tak bývají takový ty jako hnědý, levný toaleťáky, nebo takový ty jako, se používá často jako utěrky na ruce, prostě na záchodech. Ono to má určitou jako vůni, určitý takový jako zápach, takovej prostě celkem distinktní. Nevím úplně, k čemu to přirovnat. Pokud víš, o čem mluvím, tak to není jako vůně papíru nebo něčeho takového, to je vůně alkylfenolů, což je další látka, další skupina xenoestrogenů. Takže když si tímhletím utíráš ruce, přivodíš si k tomu, má to takový ten jako divnej, umělej, takový suchý zápach, tak to je zápach alkylfenolů a právě jako dýcháš a mažeš si po sobě, prostě mažeš si na ruce opět látky, které ti prostě způsobují rakovinu. Jako šílený se nad tím zamyslet. A za čtvrtý a poslední jsou oblečení a lůžkoviny, nebo to jsou věci, které nutně jako na sebe jako nemažeme jako, a tak, ale jsme s nima v kontaktu hodně často.
Představ si, že když sportuješ, tak máš na sobě nějaký polyesterový triko. To polyesterový triko za prvý samo o sobě častokrát je estrogenní. S tím, že monomery polyesteru neboli ty jednotlivé součástky, ze kterých se potom jako tvoří ty řetězce, z těch řetězců polyesteru se pak tvoří ty vlákna, tak ty jednotlivé součástky jsou estrogenní, za prvý podle některých výzkumů. Za druhý, spousta těch triček tak na sobě mají různý jako barviva nebo látky, které prostě způsobují, že to tričko třeba tolik nenacucává vodu, nebo nenacucává pot, nebo trošku dejchá víc a tak dále. Tyhle ty látky častokrát jsou karcinogenní, je tam třeba to BPA, nějaký různý toxický barviva. Například třeba podle některých výzkumů, tak v umělý jako lidským potu, nebo v nějaký takový jako směsi, která připomíná lidský pot, tak uvolňoval polyester antimon. Antimon je karcinogenní. Neboli doslova prostě, když se v tom potíš, tak si dostávají do kůže karcinogenní látky. To je šílený. No, poslední teda jsou lůžkoviny. Lůžkoviny, to je taky ještě strašně důležitý, protože v tom častokrát jako strávíme třeba 8 hodin denně, pokud spíš třeba 8 hodin, nebo já nevím, 6, 7, je strašně moc času, prostě doslova zabalený do něčeho, co ti může snižovat testosteron, způsobovat rakovinu a tak dále. S tím, že to nejsou jenom jako to povlečení, a častokrát jako novodobí taky ty polštáře, peřina a tak dále, tak to už není prostě bavlněný pytel, který v sobě má peří, jako to bylo třeba, já nevím, před 50 lety nebo tak. Ale je to spíš taková nějaká jako taky polyesterový pytel a v sobě to má takovou tu jako memory foam, takovou tu jako pěnu, co třeba na polštářem, asi víš, o čem mluvím. Nebo třeba pokud to není polštář, pokud to peře, tak stejně jako třeba aspoň já, tak co jsem měl doma, tak to má prostě polyesterový pytel a ještě to povlečení na to může být polyesterový, takže to je taky strašně důležitý, protože to je něco, v čem my trávíme strašně dlouho času, doslova jako třetinu našeho života, třeba se v tom i potíme, prostě jsme do toho úplně zabalený a tak dále. No a teďka teda poslední věc, a to je dýchání. Tohle to je takový těžší změřit. Tady ti nemůžu úplně moc říct, jako kolik se ti toho dostane do těla, protože přece jenom je to prostě jako dýchání, že jo? Tak tam jako nevíš, co přesně vdechuješ. Ale obecně ti můžu říct, že třeba věci jako přesně při tom spánku, když prostě dýcháš vzduch, tak pravděpodobně prostě dýcháš taky ty součástky, ty částice, které se uvolnily z třeba té peřiny nebo toho polštáře nebo povlečení nebo madrace nebo tak. Nebo třeba pokud máte doma záclony, které jsou taky jako plastický, tak trošku jako plastový, nejsou úplně zbavlný, opět to jako prostě se štěpí, když se s tím nějak hejbe, když se o to někdo tře, když se to někdo, já nevím, jako na to šáhne, jako potře po tom ruku, tak samozřejmě to taky uvolňuje, že ty plasty. Linoleum, což je spousta lidí z toho má podlahu, je to v podstatě polyvinyl chlorid, v podstatě PVC, tak to taky přesně to je estrogenní, uvolňuje se to do vzduchu a obecně jako spousta věcí, jako koberec a tak dále, prostě různý jako nábytky a tak v sobě mají mikroplasty, a když se prostě štěpí tím opotřebováním, tak to člověk dechá. Mimo jiné, když něco cítíš, jako že to nějak voní nebo smrdí, tak víš, že to dýcháš. Tak třeba fungují ty voňavky. A teď i jako asi nebudu říkat, že je úplně nebezpečný, že cítíme voňavky ostatních lidí, cítíme deodorant, jsme prostě úplně ztracený, když cítíš něčí deodorant, utíkají 20 metrů prostě pryč, distanc okamžitě, to je blbost. Ale spíš ti jako řeknu takovou zajímavou věc, takovou jako zajímavou myšlenku. Představ si, když jedeš ráno metrem nebo autobusem do práce nebo do školy. Každý pravděpodobně v tom autobuse si na sebe ráno nastříkal deodorant nebo rychle voňavku do práce, deodorant do podpaží a tak dále. Tam se prostě mísí, pokud mají na sobě nějaký polyesterový oblečení, třeba polyesterový džíny nebo džíny z polyuretanu, nebo mají nějakou bundu, která je třeba polyesterová z 50%, mikinu, která je z 50%, taky obecně bývají z 50%, obecně mají nějaký podíl, častokrát polyesterový, ne nutně 50%, tak prostě to se jako prostě já si úplně představuji, jak tam hemží prostě ty částice těch mikroplastů, je to jako strašně zvláštní si to představit. Takže mikroplasty jsou úplně všude. Teď ještě specifický typy, na co si dát zvlášť pozor. Za prvý, teplo. Tahle to je tak nějak jako intuitivní, že jo? To je ten samý příklad s tím čajem nebo těma pelíškama. Prostě teplo způsobuje, že ty plasty se roztečou. Teplo způsobuje, že chemické procesy jsou rychlejší, děje se to rychleji, takže obecně pokud si třeba dáváš, já nevím, věci v plastový pixel, třeba nevím, kuře, si to ohřeješ v mikrovlnce, tak to bych bejtou přestal dělat, protože co se stane je, že se ti tam dostanou ty plasty ještě víc, než se ti tam normálně dostávají. Takže lepší je si to prostě jako vykydnout na nějaký talíř a dát si ten talíř do té mikrovlnky, až pak to zapnout, než abys tam dával prostě ten plast, protože to se jako prostě nateče. Měl jsem kamaráda, který mi povídal o tom, jak jeho máma nějak jako jednou, nevím, jak si to podařilo, prostě zapomněla vyndat takovou tu instantní pizzu z takového toho plastového obalu. Takže prostě dala večer prostě do myčky instantní pizzu s tím plastovým obalem a samozřejmě co se stalo je, že ten plast se prostě roztek, tak jako to pokrylo, tak jako to prostě zalaminovalo tu pizzu. Takže pak to bylo úplně jako nejedlý, že to je karcinogenní ten plast, to nikdo jíst reálně nechce. Ale tohle to se přesně děje.
když si dáváš věci do mikrovlnky v plastu, nebo když prostě piješ horký kafe z nějakého plastového kelímku, nebo něco podobného. Na podobném mechanismu funguje UV záření, s tím, že to je tak nějak jako intuitivně hodně spjatý s teplem, že jo, když je prostě venku teplo, tak venku hodně svítí slunce, je léto a tak dále. Ale je UV záření, specificky má tu vlastnost, že to UV záření ničí ty vazby mezi jednotlivými molekulama těch třeba toho BPA nebo těch ftalátů. Takže třeba když máš nějakou flašku na slunci v létě, tak je dobrý, pokud třeba děláš tělák, nějak cvičíš nebo chodíš běhat nebo tak je dobrý si třeba dát do batohu nebo si to překrýt ručníkem, protože každou vteřinu, co to máš na slunci, tak ti na to prostě pere UV záření. A stejným způsobem, jako to UV záření může prostě zničit naši kůži, že máme prostě vrásky, úplně praskanou kůži s rudou, takovou jako bolavou, tak přesně to samý, no dobře, přesně to samý ne, ale něco hodně podobného se děje s tou flaškou, protože ono to prostě ničí ty jednotlivý vazby mezi těma látkama, mezi těma molekulama a ty si ti potom dostávají přesně do pití a ty to nechceš pít, doufám, pokud se dostal až daleko do tohohle videa. Za třetí teda je zvýšená absorpce kůže. To je obecně tímhletím bodem spíš myslím sport specificky. Pokud obecně je ti teplo, potíš se, takže třeba jsi v sauně nebo sportuješ, tak to znamená, že tvoje kůže se ti jako rozevřela, nebo ty pory jsou rozevřený. To je třeba důvod, proč hodně lidí doporučuje, já nevím, večer si umej obličej ledovou vodou, nebo vždycky, když se potíš, tak si otři obličej, ať pak nemáš akné. Protože v tu dobu se ti otevřou pory, takže víc prostě vstřávají různé látky. Když máš otevřený pory, tak si ti do těla teda vstřává víc látek. Ty látky jdou teda přímo z kůže do krve, do krevního oběhu a pak třeba ven skrz moč. Pokud teda sportuješ v nějakém polystyrenovém oblečení, tak je to i ještě horší, než kdybys v tom, já nevím, chodil, nebo kdyby si v tom prostě tak nějak jako byl ve škole, byl v práci, nic si v tom nedělal. Takže sport zrovna je v tomhle tom celkem důležitý. Další způsob, jakým se může projevovat zvýšená absorpce kůže, jsou krémy. Je to takový zvláštní, ale krémy různý, taky ty jako hydratační krémy, které slibují, že ti prostě hydratují tu kůži hluboce a dostanou se a penetrují tu kůži, dostanou se až do těch hlubších vrstev a tak, nebo různý krémy na opalování a tak dále, tak způsobují to, že se ti právě otevřou ty pory, ať se tam dostane ještě hloubš, ať to přesně jako penetruje skrz tu první vrstvu, dostane se to až hloubš a chrání to před těma třeba UVB zářením, který dosáhne níž, to jako penetruje taky hloubš do té kůže. Ale to přesně znamená, že potom ty existující způsoby, jakým se ti dostávají plasty do těla, tak jsou ještě intenzivnější. Takže pokud třeba opalovák, jdu sportovat ven, to je blbý, protože opalovák od rozevřený pory dostane si tě do těla ještě víc. Podle některých výzkumů se to je strašně moc, actually. Byl jeden výzkum, ve kterém ty výzkumníci namazali lidem prostě na kůži nějaký opalovák, prostě tyhle krémy z technologií, co prostě rozevírá tu kůži, a pak se dotkli prostě různých plastů, jenom se jako dotkli. A pak že byla i skupina, která prostě si jenom dotkla těch věcí, nic si na sebe nemazali. V porovnání s tou skupinou, která si na sebe nic nemazala, tak ta druhá skupina, kdybych ti řekl, že měla v krvi dvakrát tolik plastů, tak by se asi dělo to dvakrát tolik, to je jako prostě kdybych na to jako šáhal dvakrát tolik, to je úplně šílený, to je jako kdybych z 1 hodiny tak běhal 2 hodiny prostě v těch plastech. Nebylo to dvakrát tolik, nebylo to ani 30krát tolik, bylo to 186krát tolik. Což je jako, snad ani nemusím vysvětlovat, že je úplně šílený číslo. Prostě 186krát tolik molekul karcinogenní látky v krvi jenom z toho, že si na sebe namažeš nějaký opalovací krém nebo prostě hydratační krém. Takže na tohle si bejte, určitě dám pozor. Poslední věc jsou teda určitý ty látky, které reagují s těmi plastama. To jsou, jak už jsem vysvětloval, to je tuk a jsou to kyselé látky, kyseliny specificky. Neboli rajčata, nebo nějaký jako maso, chleba je lehce kyselý, vejce, máslo, obecně přírodní produkty tak jsou spíš kyselý. Tučný produkty, jako třeba, jak jsem říkal, máslo, mlíko, maso, je blbý, když se to dotýká nějak plastů. Je to dokonce tak blbý, že doktor Anthony G.J. ve své knize Estrogeneration, neboli knize o přesně těch estrogenech, tak říká, že když pracuje s tukama v laboratoři, tak to nikdy nemůže dávat do nějakých plastových nádob. Vždycky jako Petriho miska, když používá nějakou mističku, prostě tak používá sklo, protože v momentě, kdy se to dá na plastovou misku prostě z BPA, tak to pak prostě nejde sundat. Musí se to vždycky dávat do skla. Neboli specificky, pokud máš nějakou pixlu a prostě musíš použít pixlu, musíš prostě něco si zběletí nějaká rejže, musíš to dát do plastové pixel, nic jiného nemáš, tak je lepší, pokud si můžeš vybrat třeba mezi masem, který tam má ještě tuk, a rýží, tak je lepší dát tu rýži do té plastové pixely a spíš, já nevím, to maso nebo ty ořechy nebo prostě ty tučné věci, mlíko a tak dále dát do skla. No a teďka teda obecně víme spousta informací o tom, jak se ty plasty dostanou do našeho těla. Teď teda ty důležité věci, co s tím teda reálně můžeme dělat. 2 způsoby, jak se z toho můžeme zbavit. Za prvý,
zbavovat se těch věcí, které nám aktivně dávají ty látky do těla, nebo zbavovat se třeba těch deodorantů a tak. Za druhý, zbavovat se těch látek, které už máme v těle. A začnu teda tím zbavovat se těch věcí, které nám dávají látky do těla. Obecně samozřejmě je nerealistický říct, utrať 250 000, všechno prostě vyměň okamžitě tady a teď. To je blbost, jo. Nikdo na to nemá peníze, prostě to vymění všechno hnedka, okamžitě takhle. Takže je lepší spíš si to tak nějak jako porcovat a spíš to používat, spíš si nejdřív kupovat ty věci, který tě zbaví nejvíc těch plastů za to, kolik za ně utratíš. Takže třeba já to natáčím na telefonu, tohleto video, je to prostě v taky tom plastovém obalu, přiznám se. Zatím jsem nechtěl utratit 1000 za nějaký obal z kůže nebo něco takového, jestli něco takového vůbec existuje. Místo toho, tak doporučuji ty peníze utrácet na lepších věcech, jako třeba koupit si kovový lahve nebo skleněný lahve, který sebou budeš nosit, koupit si kovový krabičky na obědy nebo koupit si sportovní oblečení, který není z plastu, je to třeba bavlna nebo merinovlna nebo nějaký jako bambus nebo jiný věci. Obecně prostě ty věci, se kterými se ty dostáváš do kontaktu nejčastěji. A pak samozřejmě potom prostě pokud se ti do toho chce, pokud to máš náladu, můžeš postupovat, že jo, po nějakých jako menších věcech, jako třeba nevím, zubní kartáček, boty, ponožky, hodinky, obal na telefon, pero, sešit a tak dále. Takže postupně prostě chceme začít nejdřív s těma věcma, které nám dávají největší ROI, největší return on investment za ty peníze, které za to utratíme. Pokud tě teda tohoto zajímá a chceš se zbavit těch mikroplastů, tak ti doporučuji, můžeš se kouknout na video, teda na stránku sustainpro.cz, což je moje stránka, kterou jsem začal se svým tátou, jmenuje se podle toho taky ten kanál a my tam prodáváme přesně ty věci, abychom lidem pomohli, aby nemuseli prostě strávit každý večer 2 hodiny tím, že budou koukat na internet, kde najdu nějakou zubní pastu, která neobsahuje parabeny nebo tak. Cíl Sustainpro je, když půjdeš na sustainpro.cz, víš, že to, co tam najdeš, vždycky v sobě nemá plasty a vždycky to pomůže se zbavit těch plastů a žít zdravější život. Takže pokud tě to zajímá, pokud chceš se zbavit plastů, doporučuji tě kouknout na sustainpro.cz, máme tam spousta produktů, třeba ty kovový lahve nebo kovový krabičky na obědy. Teďka teda jak se zbavit těch věcí, které už máme v těle. Tohle bude 2 způsobama. Za prvý, tím, že se prostě budeme potit. Pot sebou nese ty mikroplasty, nebo my prostě můžeme ty mikroplasty vypotit. Můžeme to dělat třeba sportem, nebo saunou, to je celkem jedno. Důležitý hlavně je, že když se spotíš, tak že to nebude třeba v polyesterovém oblečení nebo něco takového, nebo když se spotíš, když jsi prostě v sauně půl hodiny a pak se osprchuješ, takže okamžitě se prostě nejdeš utřít nějakým polyesterovým ručníkem a místo toho použiješ bavlnu. Nebo když tohle to děláš, tak si prosím tě hlavně dej pozor na to, aby si třeba, když jdeš ven běhat za co je sluníčko, aby si se zapotil přesně, trošku si zasportoval a dostal ze sebe ten plast, takže nesportuješ ve prostě polyesterovém oblečení, který ti ty látky ještě navrátí do těla a místo toho si vybereš nějakou bavlnu, nějakou merinovlnu nebo něco podobného. Druhý způsob jsou fermentované potraviny. Upřímně úplně nevím, jak to funguje, ještě tomu to tak nerozumím, ale z nějakého důvodu prostě potraviny jako kefír, kimchi, zakesaný zelí nebo takový, tak ti prostě pomáhají dostávat, tak se prostě navážou na ty mikroplasty v té trávicí soustavě, prostě na sebe tak jako nacucaj a vylučíš je. Z nějakého důvodu, úplně nevím proč. Ještě jako takže to budou věci obecně jako nachládaný, fermentovaný a tak. Ještě třeba fajn vědět, že třeba takový ty pickles, co je jako okurky nakládaný, tak to pravděpodobně nebudou, respektive z obchodu takový ty prostě normální, nebudu radši nikoho jmenovat, ale prostě z nějakých supermarketů tradičních, tak to pravděpodobně ti nepomůžou, protože ty obecně bývají pasterizovaný, nebo tam není ten mikrobiom. Ty chceš něco, co má v sobě ten mikrobiom, takže to bude něco jako ve farmářském obchůdku, nebo nějaký kefír prostě, který si pěstuješ doma, máš ty kefírový zrna a tak dále. Tak to je teda všechno pro tohle video, doufám, že se to líbilo. Pokud máš pocit, že jsem něco vynechal, že je nějaký další tip nebo nějaký další způsob, jakým my absorbujeme plasty, nebo pokud tě něco zajímá, máš nějakou otázku, tak ji určitě oboje tohleto napiš do komentářů, já si je čtu úplně všechny, rád ti na to odpovím na nějakou otázku a pokud to bude něco zajímavého, třeba nějaký tip, hele, tady jsem našel dobrou kovovou lahev, tak dám na to pin, ať to všichni vidí, ať z toho můžou mít benefit, protože mým cílem je tady vzdělat co nejvíce lidí a pomoct co nejvíce lidem se zbavit těch plastů. Děkuji za pozornost.